dámy a pánové, zdravím vás u mého prvního videa. Tady se jmenuji Tomáš Holčák, neboli moje přezdívka je Xmas. Nemám svek. XD. A ano, tak se podepisuju všude třeba na Minecraftu. A nebo na tom. To je Garden Warfare, Plants vs. Zombie. A tak vám bych chtěl ukázat mýho kamaráda, Michala Brabce. Pozdrav, Michale. Michale, pozdrav, prosím. Pozdrav do videa, ne, bude slavnej. Michal, tak ty nech pozdravíš. Tak to ne. Hajzle. A chtěl bych vám ukázat mýho kamaráda ještě Fandu, který ho mám rád. Za ním furt chodím, něco za ním dělám, ano. A já vám tedy ukážu. Čekejte. Tak tohle je moje pánové Fanda. Fanda, neboli má na čepici gay. A je to takový týpek, který ho každý má rád. Ve škole. Který ho úplně si myslí, že je king, ale ne. Takže, ukážeme, co uděláme s Fandou. Ukradneme mu pití, ale bacha, jo, on je nějaký dráždivej na to. Ale pšt. Co to říkal? Co jsi to říkal? No tak pojď sem, ne, pojď do bytky. Au, au, ne, prosím, prosím, Fando, ne, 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 prosím. Fu, Tomáši, jeden, co si dovoluješ ty, holčáku, holčičko jedna. Já jsem si musel jít hrát, protože Fanda mi zbyl a já ho musím ve všem poslouchat. On mi nakázal, že si mám hrát jako normální děti. A ne, že mám furt nějak kamerovat, ale nesmí mě slyšet. Já by mě nesmí slyšet. Tak. Já se přes chvilku přesunu počítači a zahrajem si třeba Minecraft. Jsem zpět a zdravím vás u zpátky tady sem, teda. Budeme si možná zahrát Minecraft. Ale já omlouvám se, že to musím takhle držet. Napíšeme si tam super hry. Ukážu vám, jak hraju. Jsem dobrý. Mazej, Tomáši, běž si hrát jako normální děti, ale padej! Ale tatík, ne, prosím, ne! Omlouvám se, můj otec mi vyhodil z počítače, že působuje počítač hyperaktivitu, potom by si měl špatné známky. A já si to nemůžu dovolit, mě za chvilku vyjde z hudebky pětka, já se musím mít umět zpívat. Mohl bych vám třeba zpívat něco. Třeba zaspíváme si nějakou písničku. I am sexy, wanna know me, I am sexy, oh yeah. Umím hodně zpívat dobře. Si tomu teda myslím, ale učitelka mi dává samý pětky. Já ji teda neukážu, protože je moc hezká, to byste neuvěřili, ukážu její ponožky krásný. Ona mi bouchla, mami, já to bouchla. Ne, dělám zase srandu. Takže, počkat, já mám něco ve vlasech, nějakou mouchu. Sakra. Je, 3 mouchy vyletěly. Takže já se asi s váma budu loučit u tohle videa. Tohle video bylo hodně dlouhý, 4 minuty má dokonce. A omlouvám se, že jsme si nemohli zahrát na těch super hrách, třeba nějaký to My Little Pony. Že nás vyhodil můj otec, že jsme si měli jít hrát. Jmenuji se Xmas.cz, já se tady s váma loučím a uvidíme se u dalšího vlogu. Takže čus! 5 prstů mám.